Eklézia podcast. Duchovní témata. Zajímaví lidé z katolické církve. Aktuální dění. Ptejte se s námi. Dnes posloucháte Eklézia podcast s Markétou Imlaufovou a Karolínou Němcovou. Máme čas adventu, čas očekávání narození Ježíše Krista, Božího syna. Je to chvíle, kdy přemýšlíme o tom, kdo pro nás vlastně Bůh je. Je to dítě v jeslích nebo třicátník na kříži? A jak to celé vnímáme my? Umíme správně poznávat Boha, Boží vlastnosti, to, jaký je? A co nám může v tomto poznávání překážet? O tomto tématu budeme dnes mluvit s jezuitou a rektorem kostela svatého Ignáce v Praze, páterem Františkem Hilmarem. Hezký večer. Děkuji za pozvání. Patříte mezi kněze, kteří spousta mladých lidí vyhledává kvůli duchovnímu doprovázení nebo duchovnímu vedení. Jak to vnímáte? Zvyšuje se zájem o duchovní vedení? No, myslím, že se svým způsobem zvyšuje, nebo vůbec, jako, že je. Jo. To už je důležitá věc a myslím, že nějakým způsobem pomalu roste. Teď je zajímavé zeptat se, proč vlastně. Tak jednak je to proto, že se to duchovní doprovázení nějak nabízí, prostě mluví se o něm. A je to asi skutečnost, která vzbudí zájem a zvědavost mnoha lidí. Takže tuší, že by zatím mohlo být skryto něco dobrého, něco zajímavého. A když bych to vzal ještě tak jako obecněji, tak bych řekl, že to vlastně je docela přirozená věc. A myslím si, že do budoucna by se dokonce ten zájem o doprovázení měl stát úplně normální součástí jako života v církvi. A proč? Protože si to zkusíme uvědomit, tak ten jazyk víry, který obvykle používáme, je jakýsi jazyk symbolický. To jsou symboly, to jsou znamení. Máme, já nevím, světlo, máme tmu, máme svátosti. Svátosti jsou znamení. Jo. A máme jazyk, který oslovuje jako víc lidí najednou. Prostě případně i velké zástupy. Ale my potřebujeme ještě jazyk, takový osobní. Já mi potřebuji někdy prostě mít chvíli na to, abychom se i zeptali, co ty symboly znamenají. Protože nám to sice říkají, ale my to třeba tak úplně nechápeme nebo nechytáme. A nebo lépe řečeno, musíme se zeptat, co znamenají pro nás. Protože symbol je věc taková trošku šemetná v tom smyslu, že někoho sloví velmi pozitivně, ale někdo z jakéhosi důvodu to může vidět úplně negativně nebo nějakým způsobem jinak. Takže to své vidění symbolu si musí nějakým způsobem očistit anebo vlastně i pochopit, co ten symbol znamená. Takže proto taky ten, myslím si, že ten zájem o duchovní doprovázení může vzrůstat a měl by v podstatě vzrůstat. A když to ještě bych ještě to nějakým způsobem upřesnil, tak možná nemusí to být ani zájem o duchovní doprovázení nebo vedení. Protože tohle, když řekneme, tak to znamená něco dlouhodobého. A to zase někdy může být takové těžké. Ale v každém případě bych řekl, že to, co je potřebné, to, co je důležité, jsou duchovní rozhovory. Jo, čili aspoň občas, jednou za čas. Já bych se ještě možná k tomu teda zeptala, abychom to opravdu konkretizovali. Co to vlastně je, to duchovní doprovázení? Jestli to můžeme nějak definovat? Napadá mě, jako, jaký je třeba rozdíl mezi duchovním rozhovorem a zpovědí? Nebo jestli si to představit, to duchovní doprovázení, víc jako zpověď nebo víc jako sezení u psychologa. Zkuste nějak to popsat, aby si to člověk, který tedy duchovní doprovázení nekonzumuje, tak jak by si to měl představit? Tak, jak bychom to řekli? Tak je to rozhovor o duchovních věcech, to znamená o Bohu, anebo o světě, o životě, ale z Boží perspektivy. Jo, takže a není tam ta zřejmá, není tam silný aspekt, ten morální, mravní, nejde tam o přímo o jaké pojmenovávání, nebo nemusí vždycky jít o pojmenovávání něčeho, co je špatně, což je záležitost té svátosti smíření, ale tam to říkáme proto, aby
mohl pán Ježíš do toho vstoupit, abychom mu to mohli odevzdat, aby to mohlo být sňato. Ale v tom duchovním rozhovoru jde, či ten se spíš podobá v tomto smyslu tomu rozhovoru u psychologa, ale psychologové se věnují pohledu na život nebo na naše životní situace, neříkejme ani problémy, ale na životní situace, ale z toho přirozeného hlediska. Když to my se přímo ptáme v duchovním rozhovoru, co to, co prožíváme, má společného s Bohem, třeba jaký obraz Boha se zatím skrývá, nebo tak podobně. Jo, čili jde, nemusí jít o rozhovor vždycky přímo o nějakých božích vlastnostech, bychom řekli. Pozor na to, to není o Bohu jako ve smyslu jako teologickém, objektivním, ale je to rozhovor subjektivní. Je to o mně, o mém prožívání Boha, o mých životních situacích a může to začít klidně mými vztahy. Tak, jako by začal normální rozhovor mezi přáteli nebo třeba s tím psychologem. Ale musí tam být Bůh. A pak je to duchovní rozhovor. Může člověk mít třeba jako toho duchovního průvodce i laika, nebo spíše bychom měli hledat opravdu kněze nebo řeholníky? Může to být samozřejmě i laik, laička samozřejmě, ale měl by to být člověk, který se ve věci vyzná. Takže měl by být trošku jako zkušený, formovaný nebo trénovaný nebo vycvičený nebo jakým způsobem se to dá říct. Měl by být prostě obeznámený s tím, co dělá. Čili měl by projít nějakým výcvikem, nějakým školením, nějakou formací, nějakou přípravou, to určitě. Ale jinak může, protože v tomto smyslu si myslím, že je realistické očekávat, že v budoucnu stále více lidí bude mít dostupné to duchovní doprovázení, protože tím nemyslím, že by to měli dělat jenom kněží, tím nemůžou dělat. To nezvládne absolutně. Mně u toho jenom napadá, že jako ano, tady to doprovázní, to synodní, že všichni teda můžeme si jakoby navzájem pomáhat, je samozřejmě určitě správná, hezká představa, přesně musíme se ale k tomu i učit, aby jsme to komu byli i vzdělaný, samozřejmě ne, že všichni pomáháme všem a děláme to blbě všichni, ale taky přeci jenom vnímám, že přeci jenom těm kněžím, biskupům, jáhnům byla tak dána taková ta pastýrská služba a to prostě lidem, laikům, laičkám dána nebyla. To je pravda, takže ale to bych viděl tak, že ti biskupové, kněží nebo jáhnové sami by všichni určitě měli mít to vlastně to vzdělání nebo tu výchovu nebo tu formaci v oblasti duchovního vedení. I když zase buďme realisty, nemusí každý k tomu mít jako zvláštní charisma nebo schopnost, ale to v školení by měli mít všichni a měli by v církvi jaksi vytvářet prostředí, ve kterém by se potom považovali duchovní rozhovory za něco důležitého a ve kterém by se lidé vlastně učili doprovázet a aby se třeba ta služba doprovázení mohla stát nějakou jakoby oficiálnější službou v církvi, jako teď nedávno třeba papež František ustanovil nebo vlastně zavedl novou službu v církvi, katecheta, myslím, takhle to nějak je. To je oficiální služba z církvy, nějakým způsobem to bude jako upraveno ještě přesně formálně, jakým způsobem ta služba bude si udělována, předávána. Takže máme služby právě těch biskupů, kněží, jáhnů, potom akolitů, lektorů, jo, a takové ty služby se jako opravdu předávají, nebo lidé jsou do nich uváděni, tak proč by nemohla být služba i duchovních doprovázejících? To jsem právě, takhle jsem se přesně chtěla zeptat, proto jsem se i ptala na tu definici, že mě vlastně zajímalo, jestli to je nějak jako zakotveno právě, jestli to prostě nějak víc se na to pamatuje, třeba i v nějakých církevních dokumentech a tak. Tak zatím tak oficiálně o té službě se nemluví, myslím, ale mluví se o nutnosti duchovního doprovázení, o tom se mluví stále častěji. Duchovní doprovázení je povinné pro všechny, kdo procházejí formací
k nějakému tomu duchovnímu povolání ve smyslu té duchovní služby, čili ti, kdo se připravují ke kněžství nebo k jáhenství, mají mít nějaké duchovní doprovázení a mají i vlastně řeholníci řeholnice. Když v řádech ti také mají nějaké duchovní doprovázení, mají ho povinně, ale mít duchovní doprovázení, čili být příjemcem doprovázení a pak se ještě učit doprovázet, to jsou dvě různé věci. Tam by ještě mělo vlastně přibít to učit se doprovázet. A nebo aspoň vést duchovní rozhovor. Buďme realisti, učit se vést duchovní rozhovor. No to se můžu teda někde jako naučit nějak na nějakém kurzu? Můžete. existuje, už běží už asi 7. rok letos kurz duchovního doprovázení. Ve skutečnosti je to prostě úvod do umění duchovního rozhovoru, bych to tak řekl. Ale jmenuje se to kurz duchovního doprovázení na teologické fakultě v Olomouci. Je to v rámci celoživotního vzdělávání. Máme vždycky takové 3 pátko soboty, 3 setkání teoretická na podzim a potom pro menší skupinu už ještě praktické 3 takové víkendy, kde se si to lidi i jako zkoušejí vlastně, prakticky si to cvičí. Takže ta možnost teď už existuje. My se tady bavíme o tom duchovním doprovázení a asi se dá říct, že to vlastně má i sloužit jako nějaký prostředek, který můžeme lépe poznávat Boha a snažit se mu porozumět. Je to vůbec vlastně možné nějak poznávat Boha v průběhu teda toho našeho duchovního života a je normální, že se ty představy různě mění? No, je vůbec možné poznávat Boha? To je otázka, nad kterou já jsem také vždycky zvedal obočí, říkal jsem, tak to chci teda vidět, jestli je to možné. V různých knihách jsem četl, že to možné je. Pak jsem se vydal tady na tu dráhu kněžství a mě vlastně tady prostě ta otázka zajímala do té míry, že mi, že to tak řeknu, osobně nestačí to symbolické působení, ale že potřebuji jít ještě do toho osobního jazyka, to znamená umět se jak si s lidmi podívat na to, jak ten Pán Bůh, já to říkám tak jako úřaduje, prostě působí konkrétně v jejich životech. A mně samotnému velice pomohlo, když jsem opravdu zjistil, že i v mém životě nějakým způsobem prostě se projevuje. Takže no, já mám spíš přístup ke světu takový jakoby přírodovědecký, to znamená, se ptám, jak to opravdu funguje a jak to je. Když to, teď budu trošku mírně jízlivý, lidé s humanistickým vzděláním se často ptají, jako co se o tom dá říct, jakoby to některé věci trochu okecávají. Tak to ten přírodovědec nebo technik prostě, ten prostě se ptá tak, co ano, co ne a jak přesně a tak. Takže tohle, myslím, tenhle přístup na tomu pomáhá tady. No, takže nakonec je možné Boha poznat. Nějak intuitivně jsem se dohrabal vlastně k tomu jako jezuitskému řádu, to znamená, to už mě taky Pán Bůh přivedl tady k této spiritualitě a Ignác právě od svého počátku si vlastně tuhletu otázku taky kladl, nebo najednou zjistil, že jsem Bůh nějak do života prostě vloupal nebo nějak tam prostě vstoupil a tak vlastně celý život trávil tím, že hledal, co tedy Bůh a co já a jakým způsobem vlastně chodit vlastně božími cestami. Takže ta jezuitská nebo ignaciánská spiritualita vlastně je specializovaná tady na tyto věci toho poznávání Boha, nepoznávání božích cest v mém životě a toho, jak mohu já na to odpovídat. A teď nejenom ještě, co dělá Bůh, co dělám já nebo nedělám, ale že tam ještě třeba nějaký nepřítel, ještě jsou tam jiné vlivy. A nemusí to být nepřítel, může to být moje maminka, která to se mnou myslí tak dobře, anebo to může být pan farář, který to myslí tak dobře, anebo to mohou být různí prostě vědci a politikové a nevím, lidé, kteří šíří prostě určité názory nebo určité představy o světě a ty mohou být docela trefné, ale taky mohou být úplně falešné a půlka světa jim věří v určité době, než se teda přijde na to, že to vlastně
moc smyslu nedává a tak dále. Takže se snažíme poznávat Boha ne jak je, ale spíš jak se projevuje v našem životě a jak jedná v našem životě. Takže když třeba budeme brát, že teď budeme slavit Vánoce a Bůh se nám zjevuje tím, že se narodí do malého dítěte, co to o Bohu vypovídá? No, já bych řekl, že si tuhle otázku musí položit každý sám, protože já vám můžu odpovědět, ale odpovím jenom na základě toho, co to řekne teď mě. Jo, čili já vám to klidně řeknu. Tak co to říkává? No, třeba právě, že malé dítě je prostě bezmocné. Jo, čili to je bezmocné. Čili to malé dítě prostě, malém dítěti se nám zjevuje bezmoc všemohoucího Boha, což je zvláštní protiklad. A je potřeba si to uvědomovat. Bůh je nějakým způsobem všemohoucí, ale taky nějakým způsobem je bezmocný. V minulosti se o boží bezmoci téměř vůbec nemluvilo, i když, jak si rozumní lidé, hlubocí lidé o tom dávno věděli, ale v tom běžném jazyce se to neříkalo. Tam se spíš právě promítal do boží všemoci obraz vládců, panovníků, kteří jejichž moc vlastně rostla s tím, jak reprezentovali toho všemohoucího Boha. Ale zvlášť ta poslední staletí nebo desetiletí a takové vlastně lidské historie a také zkoumání našeho nitra, našeho života nám ukazuje, že Bůh také vlastně je jaksi bezmocný, ale takovým zvláštním způsobem, že on nás, že nás to nutí k zodpovědnosti. On není bezmocný, jaksi, to znamená, že si s tím neporadí. On si s tím poradí, ale on potřebuje taky nás. Já když se dívám na to, když bych se díval na toho Ježíše dospělého, tak bych řekl, tak ho budu prosit, prosím tě, pomoz mi. Ale někde v pozadí bych mohl mít takovou jako ještě nevyslovenou otázku, udělej to, nebo přání, udělej to za mě. Jako, když bych prosil opravdu malé dítě, tak to je velmi zvláštní, ale toho nemůžu prosit, udělej to za mě. Jo, ale toho můžu prosit třeba pomoz mi ti pomáhat, nebo tak nějak. A tohle myslím, že může být docela zajímavá věc. Dotýkáme se tu tématu našich představ o Bohu. Falešné boží představy nebo boží tváře nám můžou náš vztah s Bohem asi pěkně zkomplikovat. Má každý člověk podle vás vlastně falešnou představu o Bohu? Já si myslím, že v nějakém období svého života ano, v podstatě nějakou falešnou představu asi máme celý život, ale říkám to s úsměvem, protože to vůbec nevadí. Že my, když řekneme slovo falešný, nebo karikatura, nebo prostě nesprávný, tak už z toho máme prostě špatný pocit, že děláme nějakou chybu a že to je vlastně špatně, anebo prostě jsme na cestí a že už se nikdy nevrátíme. Ne, to je normální prostě. Protože prostě Boha musíme poznávat. Boha musíme poznávat, to říká i Tomáš Akvinský krásně, že v řádu bytí je Bůh první, nám dává život, jo. Ale v řádu poznání my nejdřív poznáváme svět a skrz svět potom Boha. Čili Boha musíme poznávat. A poznáváme ho tak, že nám někdo nejdřív tu základní mapu dá, říká, no Bůh je takový, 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 no ale my si to potom musíme vzít a když dospíváme, tak si to musíme uvěřovat anebo nějak upravovat tu mapu jaksi pro sebe. Abychom právě viděli, jak se Bůh v našem životě projevuje, jak to tady bylo hezky řečeno, a nejenom jestli je nebo není. To mě ještě tak, když si napadlo, že vlastně otázka, která se pořád řeší, nebo plno lidí řeší, jestli je nebo není Bůh, vlastně není vůbec podstatná otázka. Podstatná otázka je, jak se projevuje v mém životě. Když se zeptáte lidí, nebo chvíli s tím mluvíte, s lidmi, kteří tvrdí, že nevěří Boha, dáte jim panáka, nebo je necháte rozmluvit, tak najednou řeknou, proč něj vlastně nevěří. Protože kdyby byl, tak by nemohl dopustit to a to. Je tam problém zla, problém různých komplikovaných životních situací. Čili tam nejde o to, jestli Bůh je nějaký abstraktní Bůh, nějak abstraktně je, ale jak, co ten Bůh má společného se mnou. A jestli pro mě je nějak jako příznivý nebo nepříznivý a tam už je ta falešná představa. Takže i vlastně i nevěřící lidé, kteří třeba o sobě říkají, že nevěří v Boha, tak to stejně poznávají na základě toho, jak on se projevuje v jejich životě. Já si myslím, že ano. No. Oni třeba to slovo Bůh moc nepoužívají, ale podle mě stejně. To slovo Bůh je tak všeobecně přítomné,
že ho nějak prostě používají. I minimálně v té větě, že když řeknou, že Bůh není, tak tam to slovo stejně je. A jim stojí za to to říct. Takže je to jakási taková zvláštní negace. Já to nechci zlehčovat, jo, ale tím, jako tím úsměvem. Ale chci říct, že to, co je prostě důležité, je opravdu neptat se abstraktně, existuje Bůh nebo ne, ale co znamená pro mě v mém životě, jak já ho vnímám nebo nevnímám. Nevnímám. A to už jsme na půdě, tohle už je duchovní rozhovor. Či kdybychom debatovali jaksi teologicky abstraktně o cestách poznání Boha, kterých může být několik, tak je to zajímavý rozhovor, ale je to rozhovor obecný, kdežto, když budeme mluvit o tom, jak si myslím, že se Bůh projevuje v mém životě, jestli je blízko nebo daleko, tak už to bude duchovní rozhovor. A ten lze vést, takovéto duchovní rozhovory lze vést i s lidmi, kteří vlastně ani v životě v prostředí víry nevyrostli, ten jazyk jaksi jim je úplně dostupný. No, když zaměníme slovo Bůh za slovo život, třeba to mně připadá jako takový nejtrefnější jaksi náhrada, která je velmi trefná vlastně, ale i z toho náboženského hlediska, i pro věřící je strašně důležité občas se zeptat, jaký mám vztah k životu. My se ptáme, jaký mám vztah k Bohu, ale často si neuvědomíme, že vztah k Bohu se nějak promítá nebo prochází skrz náš vztah k životu. Takže my můžeme Boha chválit a přitom být zároveň přesvědčení, že se nám v životě nedaří a nepodaří a že jsme k ničemu a tak dále. Je to takový jakoby rozpor. Jo, čili v ideálním případě bychom právě život měli vidět skrze Boha a Boha skrz život. Když život a Bůh nejsou totéž, ale nějakým způsobem se učit tyto dvě skutečnosti vidět vzájemně propojené. Ještě stojí za to podívat se na to slovo věřit. Jo, protože to je také takové jako mnoho významové slovo. Má mnoho rovin a já myslím, že ta úplně základní rovina toho slova věřit, a to právě myslím, že v tomto smyslu přispěla vlastně víře i psychologie, je slovo důvěřovat. Jo, to je základní rovina, důvěřovat. V teologickém jazyce se říká jako věřit Bohu. Jo, a potom věřit v nějaké další skutečnosti, ale věřit Bohu. Čili důvěřovat Bohu. A tady vlastně ta důvěra v Boha nějak prochází tou důvěrou nebo nedůvěrou v život. Problém potom ovšem je, jestli někdo je ochoten prostě se namáhat, dát si tu práci a tyhle věci dál jako rozplétat a namáhat se tím. Že mnoho lidí potom řekne, ne, já už to mám vyřešeno, tady s tím Pánem Bohem nechci mít nic společného, nebo tady s tou záležitostí prostě nechci mít nic společného. Mně stačí prostě ten pozemský svět a ty pozemské pojmy, ještě nějaký Pán Bůh, nějaký kostel a nějaký svátosti a teď nějakých plno cizích slov ještě. To už mě prostě nezajímá. To mě u toho právě napadá to, co říkáte zároveň, že asi každý má v sobě nějaké falešné představy o Bohu, nebo si aspoň má období, kdy třeba musí projít tím poznáváním a pořád. A jestli si myslíte, že si jako toho jsme jako vědomi, nebo jestli opravdu, protože to tím pádem strašně závisí na nás, jestli budeme přemýšlet o tom, jestli budeme rozebírat svoji představu a tak. A jestli si myslíte, že to jako víme jako lidi, že asi tu představu o Bohu prostě musíme pořád jakoby proměňovat nebo pořád updateovat. No, to je dobrý, no. Já říkám lidem, no, updateovat, upgradeovat a aktualizovat a tak, no to v mobilu mám pořád každý týden, že v noci budete mít zapnutý mobil nebo nabíječku, tak vám mezi 1 a 5 hodinou se nainstaluje nový operační systém. Takže ano, vidíte, jak ta dnešní doba nám vlastně může pomáhat v tom, jo, že je potřeba prostě upgradeovat ty naše obrazy Boha. Jen tak mimochodem, když se chceme zeptat, co vlastně konal nebo vykonal Pán Ježíš tehdy ve své době, tak to, co on přinesl, je prostě zásadní upgrade toho starozákonního způsobu
stahování se k Bohu. Ten upgrade byl tak zásadní, že někteří to nepřijali, jiní potom zase později přijali. Problém s tím spojen je ten, že my musíme dále upgradeovat a jsme někdy v situacích jako církev nebo my osobně, kdy se nám nechce nic upgradeovat a kdy prostě chceme jet podle v tomhle tom systému, prostě, který máme a nechce se nám prostě se tím jak si dál namáhat. Ale za tou otázkou, kterou jste položila, jestli jsme si to vůbec vědomi a jestli to vůbec jako můžeme poznat, je důležitá věc. Tam, nebo já tam cítím jakousi důvěru nebo nedůvěru, otázku důvěry. Jo, zda vůbec můžeme důvěřovat jakousi poznatelnost světa a i toho duchovního a jestli můžeme důvěřovat tomu, že máme tu schopnost. A já si myslím, že tohle je v podstatě takový vedlejší efekt našeho vyznání víry. Každý křesťan by měl na tyhle ty otázky odpovědět ano. Jo, čili všeobecně bychom měli důvěřovat to, že svět je poznatelný a že my tu schopnost máme. Já nebudu tvrdit, že jsem schopen poznávat prostě nějakou jadernou fyziku, ale vím, že jsou lidé, kteří se v těch věcech vyznají a že si můžeme různým způsobem ty věci prostě zkomunikovat, takže mě mohou být ku prospěchu. Já jsem prostě se snažil naučit se vyznat v určité oblasti zase světa, tedy třeba toho duchovního doprovázení, anebo toho poznání Boha, komunikace těch božích věcí. No a jsem ochoten lidem, kteří se chtějí do tohoto světa nějak ponořit a vstoupit do ní, jsem ochoten jim něco z toho předat. Čili odpověď je ano, můžeme to poznat, ale musíme se to učit a neznamená to, že to vždycky musím dokázat. No, ale když něco vždycky nedokážu, nebo když se mi něco někdy nepodaří, tak to neznamená, že se mi to nepodaří nikdy. To už je potom taková léčka záludnost, do které často padáme. A to je jedno také důležité takové duchovní pravidlo, takzvaného duchovního rozlišování. Pořád se tady obecně bavíme teda o nějakých falešných představách. No. Je to možný nějak trošku dát do nějakých konkrétně, no, přesně nějaký příklady třeba? Ano, já myslím, že takhle, to, co mě napadá, tak těch různých představ falešných obou je hodně. Z poslední doby třeba, co si vzpomínám, že častý je Bůh výkonu. Jo? Bůh výkonu, který pořád po mně chce něco, ale ve skutečnosti, kdyby jenom něco chtěl, to by ještě tak nevadilo, ale on chce pořád něco víc, jaksi nenasytný a já ho nikdy neuspokojím vlastně, takže on tam za mnou stojí jako takovej prostě někdo, kdo mě nikdy nebude mít rád, protože mu nikdy nevyhovím jeho požadavku. V skutečnosti se ukazuje, že do tohoto obrazu Boha se promítají i mé představy o mně, které jsem často někde získal, čili to mohou být představy mých rodičů o mně, nebo atd. Tak to je také nesmírně zajímavé v těch falešných představách o Bohu. Nezapomenout vidět i naše falešné představy o sobě a falešné představy různých lidí o mně a moje představy falešné o druhých lidech a tak dále. Tohle je nesmírně důležité. Potom třeba Bůh nepřející. Jo, jsou lidé, kteří říkají, já už Pána Boha o nic neprosím, protože on by po mně něco mohl chtít. Jo, takže představuju si, že když po mně něco Bůh bude chtít, tak to bude v každém případě něco, co já nechci, že to bude něco těžkého, tvrdého a tak vlastně prostě jako radši neposlouchám, nechám si ho tak na distanc, od toho kostela zajdu, pomodlím se, že jo, ale nějak se moc nepřibližu. Nebo Bůh lhostejný. Si pamatuju jednoho pána, jak s takovým bolestným obličejem říkal, ten pán Bůh vlastně, on se mě vůbec nezajímá, nestará, no ale takhle to bylo vlastně u nás. Já jsem řekl, co jsem řekl, já jsem prostě neexistoval, nic mě vůbec nevšiml, jako kdybych nebyl. No, a teď se mu to promítl prostě do toho obrazu Boha, no a teď, když už je mu 50, tak se z toho pak jako těžko hrabe, ale hrabe se. A to je geniální, to je krása, no. A nebo Bůh lhostejný vůči světu, že právě, že třeba dopouští nějaké bolesti, násilí, že jo? Ale to, co opravdu rozhoduje, že je lhostejný vůči mně. No. A nebo pak jsem jednu dámu slyšel, to bylo krásné, ještě
jeden obraz Boha, který mě napadá, říkal obraz Boha takového míšánka, mi bejdí, který mám v postýlce nebo v posteli. A vždycky, když potřebuju, tak se k němu přitulím, a když ho nepotřebuju, tak se strčím tam do kouta. Takový jakoby Bůh trochu k mému použití. On mě potěší, když to potřebuju, ale zase není náročný, prostě nějakým způsobem mě nekonfrontuje, nebo mám ho trošku v moci. No. Ale to, co je hrozně důležité, to myslím, že ještě důležitější než jenom ten pojem samotný pojem falešné představy o Bohu, to úplně nejdůležitější je si uvědomit, že ten pojem falešné představy o Bohu sebou nese vlastně tu nesprávnou, nebo řeknu nefunkční, jo, nekonstruktivní, to je takové už nemoralisticky znějící, nekonstruktivní obraz i mě samého, nebo nereálný, nerealistický, obraz mě samého a druhých lidí. A často takovým jednoduchým způsobem, jak lidi trošku, jak jim pomoct, aby si uvědomili, že ta představa vlastně je vlastně falešná nebo v podstatě nesmyslná, když to tak řeknu, nelogická, tak jim řeknete, no a vy, kdybyste byl pán Bůh nebo byla pán Bůh, tak co byste? No a to taky, kdo si jednou říkal, no já pořád nevím, jestli ten pán Bůh mě teda nepotrestá. A teď ten člověk byl úplně prostě jako sevřený, to bylo vidět, jak se přitom trápí. A tak mi říkám, no a vy, kdybyste byla pán Bůh, tak co? Co byste si řekla? Se usmála, řekla, nech to bejt. Bylo to vyřešené. Jako, bylo to vyřešené, on se to pak zase druhý den vrací, ještě večer a týden. No, těch falešných představ, když jsou zakořeněné, tak se jich zbavíme tak snadno. A svým způsobem je realistické předpokládat, že nás budou provázet nebo provázejí celý život. Takže z toho nedělejme jako tragédii. Ale berme to, jak bych řekl, i s humorem, prostě tak jako pracovně a pomáhejme si prostě v tom, abychom ty obrazy Boha prostě čistili a tak se na sebe pak můžeme líp usmívat s Pánem Bohem. Mě k tomu napadá, když jste tady mluvil o nějakých těch konkrétních i vašich zkušenostech, co jste zažil, že je patrné, že samozřejmě i ten samotný vztah Bůh-Otec samozřejmě typicky se nám hodně zrcadlí ke vztahu k našemu otci a k rodinným vztahům obecně. A i to, co jste tady teď naznačoval, tak často to vypadá, že to jsou lidé, kteří možná by potřebovali i reálně psychologa nebo tu psychoterapii. Tak teď možná to trošku ještě ukročím prakticky, jak moc pro vás osobně je to vlastně jako nějak náročné, nebo i vy při tom rozhovoru přesně musíte rozlišovat, jestli tohle je ještě teda duchovní, anebo jestli už vyloženě toho člověka musíte poslat někam na psychoterapii třeba, aby si něco vyřešil, jakoby řekněme světského a pak přišel za vámi s tím duchovním. To mě ještě tak jako zpětně k tomu napadlo, že tohle určitě se vám taky musí tam objevovat neustále. Jasně. Ona to vlastně to přirozené a nadpřirozené nejsou oddělené, ty sféry, ty se prostě prolínají, to jsou taky Vánoce, tak mimochodem, to je to vtělení, že Bůh vlastně v člověku, což je šokující. Ale a proto také vlastně ta psychologie a spiritualita se také prolínají. Jo, čili bez zdravé psychologie v podstatě nelze dělat zdravou spiritualitu. Ale také bez zdravé spirituality potom jako je deficientní nebo má své meze i psychologie. Čili to, co si myslím, že by lidé z obou břehů, tady z těch obou oblastí, měli něco vědět o tom, jak funguje ta druhá oblast, měli by také si být vědomi hranic, aby je zbytečně nepřekračovali. Já si myslím, že trochu překročit je můžou, to zase to nevadí. Jo? Ale ne potom moc a ne zbytečně, aby uměli také odkázat lidi k tomu druhému. Čili když se zjistí, třeba že ten člověk, který hovoří o svém životě, zjistí, že opravdu ta rodina nebo ti rodiče, to rodinné prostředí na ně mělo opravdu silný vliv, silný než obvyk, než nějak tak jakoby obyčejně, tak je dobré doporučit jim tu terapii, protože tam mají víc času na to, aby si speciálně probrali ty jednotlivé situace z toho konkrétního života. Jo, a je zbytečné, abychom o tomto všem hovořili v tom duchovním doprovázení, anebo já na to nejsem specialista. A jsou lidé, kteří toto mají prostudováno, znají různé fígle, mají způsoby, jak lidem pomoct. Ale myslím si zase, že pokud někdo vlastně jako je věřící nebo má v sobě tu
tu touhu, nějak, nebo bere vážně tu duchovní oblast života, tu duchovní sféru života, tak mu potom nestačí jenom to řešení na té psychologické rovině, ale musí si ještě pročistit ten vztah k Bohu. Jo? Protože když si pročistí vztah k rodičům, k autoritám, tak z toho logicky plyne, že si musí pročistit i ten odraz, který to vlastně vysílá na vztah k Bohu. Čili v podstatě každý psycholog by měl potom doporučit tomuto člověku, aby si ještě našel někoho, aby si to ještě prostě probral, aby si ještě s někým probral, nebo našel si knížky k tomu aspoň, jaký to má vliv, jaký ty jeho přirozené vztahy mají vliv na vztah k Bohu. A zase, když mluvíme o vztahu k Bohu, tak je dobré a je potřeba prostě mluvit i o reálném životě. Lidé to často prostě zmíní. Já už jim odkud, no to byl ten můj táta, nebo to byly ty moje rodiče. Máme nejen dobu adventu, ale bohužel stále dobu covidovou. A myslím si, že jedna z takových božích vlastností v době covidu také zaznívala. Už jsme to tady zmínili, Bůh trestající. Myslím si, že spousta lidí se v médiích našich duchovních ptalo, jestli covid je trest za něco, co jsme my jako lidstvo provedli. I vlastně oběhly litanie v katolické církvi, kde jsme prosili Boha, aby svoji trestající ruku zadržel nad námi. Je to trošku do určité míry možná nějaká představa, která trošku pokulhává, nebo jak to celý uchopit? Kdybych teď měl odpovědět jako duchovní doprovázející, tak bych se těch lidí, kteří tohleto používají nebo mají tuto představu a modlí se tyto litanie, tak bych se jich zeptal, jestli jim to pomáhá nebo ne. Jo, když by řekli, že jim to pomáhá, tak bych je klidně v tom i chvilku třeba nechal, ale stejně bych se jich ptal, jako jak jim to pomáhá, nebo co vlastně zatím je skryto. Jo? Protože já si myslím, že jako mě teda určitě tohle nějak nepomáhá a jestli mi to pomáhá, tak v takové specifickém vidění, že bych to neviděl jako trest ve smyslu jako jenom prostě něco za něco. Jo. Ale když tedy trest v úzovkách, tak prostě, a myslím si, že takhle jedná Pán Bůh, že takhle jednají rodiče, takhle jedná pedagog, takhle jedná každý normální člověk. Tak proč by takhle nejednal Pán Bůh? Že když tedy něco dělá a může dělat něco nepříjemného, čili může jaksi dopustit nepříjemné věci a bolestné věci, i hodně bolestné věci, tak to dělá proto, abychom se něco naučili. Čili mně pomáhá otázka, spíš formulovaná takto, co se tím můžeme naučit. Jo, nebo co se na tom můžeme naučit. Ale kdyby vás teda konkrétně zeptali v televizi, je covid božím trestem? Já bych řekl, že ne. Ale že protože já to takhle jako neberu, ale myslím si, že to může být boží upozornění a to si myslím. Jo, nic se neděje jen tak pro nic za nic. Boží upozornění je ledascos a nejenom covid. To je právě to, že boží upozornění, to je další ta představa. Že máme pocit, že Bůh nás upozorňuje pouze na naše těžké hříchy anebo jenom prostě ve výjimečných situacích a to tehdy, když už jsme na kraji propasti nebo něco takové. Ale Bůh nás upozorňuje každý den mnohokrát i v jemných věcech, neupozorňuje nás jenom na to, že můžeme skončit špatně, ale také na to, že proč zůstáváme takhle průměrní, že bychom něco mohli dělat i lépe, i když to neděláme špatně, ale máme třeba navíc a podobně. No, takže i za tímhle vlastně je skryta nějaká představa Boha. No. Náš rozhovor už se bohužel blíží ke konci, tak máme už asi posledních pár otázek. Teď jste to řekl, vlastně falešnou představu o Bohu máme skoro všichni, nebo můžeme mít v určitém období skoro všichni, ale to není vůbec ten problém. Problém je, když vlastně nechceme ten vztah jakoby rozvíjet s tím Bohem, nechceme poznávat ty představy, nechceme je upgradeovat, jak jste řekl. Jak teda, dal byste nám nějaký návod, nějaké cvičení, nebo doporučil literaturu, jak můžeme sami začít prostě aktualizovat svoji představu o Bohu? Tak je literatura, jsou knížky, které se přímo věnují těm obrazům Boha.
V češtině myslím, že jsou dvě knížky, jedna Karl Frillingsdorf, Falešné představy o Bohu, to taková náročnější, silnější, pak taková jednoduchá, ale myslím, že trefná, výstižná, s humorem trochu podaná, Kateřiny Lachmanové, Karikatury Boha. Myslím, že existují i různé jiné knihy, dneska lidé umějí jazyky, dá se najít mnoho, mnoho literatury. Osobně bych řekl, že to, co je vůbec nejdůležitější, nebo zkusil bych jak si poradit nebo nabídnout další zajímavou možnost, jak se dostat do té oblasti obrazy Boha. Zkusme se dívat na Ježíše z tohohle úhlu pohledu. Jaký byl Ježíšův obraz Boha a jaký obraz Boha on komunikoval? No, byl Boží syn, ale jako člověk měl také nějaký obraz Boha. Myslím, že o tomhle se ne tak plně vždycky mluví. A je to nesmírně zajímavé. Najednou to evangelium ožije neuvěřitelným způsobem. Máme tedy začátek církevního roku, advent, takže bychom si mohli říct třeba jako předsevzetí na ten další liturgický rok. Tohle neváhám jako doporučit nebo navrhnout. Třeba tento rok se prostě číst nebo slyšet evangelie, nebo číst je a slyšet z tohoto hlediska, jaký byl Ježíšův obraz Boha, nebo jaký obraz Boha on komunikoval, co říkal a také co dělal, jak jako žil. A tam se objeví nesmírně zajímavé věci. Teoreticky bychom teď mohli rozvíjet to, že Ježíš nazýval Boha otec, dokonce Abba, něco jako tatínek dokonce. Mohli bychom to rozebírat teoreticky, ale v tomhle je skrytá prostě ohromná hloubka. Je to něco, bylo to něco tehdy nevídaného a neslýchaného a my dodnes toho nejsme úplně schopni jako ještě čerpat a pochopit to. Ale teď ještě je dobré se dívat, jak on se tímto tatínkem otcem nechal vést i ve velmi obtížných situacích, kdy ho lidé nechápali, že jo, kdy ho odmítali, tak on řekl nakonec velebím tě, pane Otče nebyla země, že si zjevil tyto věci maličky. Čili nerozčiloval se na celý svět, že to nikdo nechápe. Ale prostě řekl, no dobře, tak to chápu jenom někteří, ale buďme rádi, že to chápu aspoň někteří. A tak dále, tak dále. Co v tomto světle znamená potom ta ochota jít až na kříž a tak dále, tak dále. Tak tohle myslím, že bylo zajímavé. Dva nástroje, které jsou k tomu potřebné. Rozjímavá modlitba, čili modlit se rozjímavým způsobem, jako prožívaným způsobem. Zkusit prožívat modlitbu, nejenom jako číst, brát ji rozumem, ale prostě sledovat jaksi vnitřní reakce, jaksi emotivní prožívání. Ptát se, jak na mě ten Pán Bůh působí. Teď se čtou ta čtení v adventní o Janu Křtiteli, tak jsem se taky někoho ptal, jak na vás ten Jan Křtitel působí. No, takový. Na mě třeba působí, že byl docela drsňák. Jo? A někdo řekne, no na mě působí tak, že ví, co chce. Jo? A pak jsme to dál se to rozvíjelo a ukázalo se v tom také něco jako zajímavého. Čili a někdo řekne, takovým chlapem, to nevím, proč za ní vůbec chodili lidi k tomu Jordánu, když na ně řval plemeno zmíjí. To bych se otočil na podpatku a zmizel bych. No ale tak nechme se konfrontovat tady těmi náročnými scénami a neutíkejme před tím. Jo? Neutíkejme, jako neřešme to jenom tím, že jako uvěříme falešné představě o Bohu. Pozor, čili falešným představám o Bohu nemáme věřit, ale máme hledat toho dobrého Boha. To znamená, a nějaká intuice nám prostě řekne, jo, tady něco nehraje. A tu intuici máme. A to je ta intuice víry. A tomu je potřeba důvěřovat, to je ten pravý Bůh v nás. A když máme odvahu odmítnout falešnou představu o Bohu, tak tu ráno se nám objeví ten pravý Bůh. To je taky hrozně zajímavé. No a další věc je examen, to znamená bdělost, jak to Pán Ježíš říká, taková neustálá jaksi reflexe toho, co se vlastně ve mně děje a jak v tom, jak se tam projevuje Bůh nebo jaké ty jeho obrazy se mi tam objevují. Tak asi takhle.
My vám moc děkujeme za váš čas. Myslím si, že ti, kteří třeba ještě nikdy nebyli na duchovním rozhovoru, už rovnou tady ten náš podcast můžou brát jako takový první duchovní rozhovor, který prožili, a už se nemusí bát jít pak za knězem nebo za kýmkoliv, teda požádat ho. Moc děkujeme za všechny rady, jakož jednou za váš čas, a přejeme vám krásné prožití Vánoc. Tak jo, díky za pozvání. No a vám to tež. Takže objevujme prostě, jak je to s těmi obrazy Boha, nebo jak je to s tím opravdovým Bohem. To je krásná věc. A loučíme se i s vámi, naši milí posluchači. Přejeme vám krásné prožití Vánoc a těšíme se v novém roce naslyšenou. Jsme rádi, že jste si poslechli tenhle rozhovor. Pokud se vám líbil, neváhejte se ponořit do dalších našich epizod. Aby vám neunikl další zajímavý host, klikněte už teď na tlačítko odebírat. Jsme na platformách Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, YouTube nebo na našich webových stránkách ecclesiapodcast.cz. Nezapomeňte nám taky zanechat recenzi a hodnocení. Budeme moc vděční, když nás budete sdílet dál. Pán Bůh zaplať.